Dnešní top star bych viděla ve znamení kuráže, tak se jdeme na všechny hrdiny podívat. Hezký večer. David Matásek se toho života nebojí a to se mi líbí. Jeho o 25 let mladší přítelkyně Eva porodila v úterý ráno zdravého 4,5-kilového chlapečka Antonína a David se tak těší už ze čtvrtého potomka. Zatímco Eva ještě nabírá síly v porodnici, herec se věnuje práci. Zajímavé je, že ve hře Chvilková slabost, která měla včera premiéru, si zahrál tak trochu sám sebe. Vypadá to, že se doma kvůli pracovnímu vytížení sotva vidí, ale i tak je vztah osminásobného mistra České republiky v badmintonu Petra Koukala a jeho manželky vítězky světového poháru v biatlonu Gabriely Koukalové, dřív Soukalové, jak z reklamy naštěstí. Před 2 lety se poznali, za rok přišla žádost o ruku, letos svatba a teď se nastěhovali do nového bytu. V jejich životě je ale ještě další novinka. Je jí teprve 22 let, ale její songy plní první příčky českých hitparád. I když je úspěšná, její jméno nenajdete v časopisech nebo v bulváru. A důvod je jediný. Dobře si totiž vybírá, s kým bude dělat rozhovor. A kdože je ta rebelka? Říká si Leny. A jak jednou uslyšíte, její hlas už nezapomenete. Stylista Dušan Chrástek dokázal, že lidi z módní branže nejsou žádný bábovky. Na den vyměnil pobíhání po obchodech za pevnost bojard a místo do kabinky se nechal zavřít do telefonní budky. Herci ze seriálu Přístav prokázali podle mě taky velkou dávku odvahy. A to když měřili své síly ve sjíždění řeky. Tak jak to typujete? Kolik z nich skončilo ve vodě? Když jste známá tvář, tak má každý pocit, že vám může kecat do toho, co máte mít na sobě, jak se máte chovat, s kým máte žít, nebo i jak vychovávat své děti. Čokoládová herečka Halle Berry se teď například musela vyrovnat s kritikou některých fanoušků, kteří nařkli, že se stydí za své děti, když na sociální sítě postuje jejich fotky bez tváře. Chudá herečka, člověk chrání soukromí svých dětí a je to zase špatně. Typuju, že jedna z nočních můr všech modelek je, že zahučí z mola někam do diváků. Teď si představte, kdyby museli jít po mole se zavázanýma očima. Jsou ale ženy, které dokážou přijít molo v naprosté tmě. Pojďme se podívat na velmi výjimečnou přehlídku do Paříže. Tak snad vás dnešní top star plný odvážných hrdinů navnaděl. Za chvíli už Přístav. Krásný večer.